Terence a Filip. Ohnivé prdele. Ja kurva, ty vole. Ano. A kurva, vole. V čem je kurva problém, vole? Ano. Mrdej tučňáka do ucha, ty buzno. Ano. Co je, seru na vás, já jdu domů. Zdržuješ tu frontu, kurva. Zdržuješ tu frontu, kurva. Posral. Slyš hubu, Cartmane. Jo, já bych se taky z takový krávy posral. To omývá mě, neříkej tlust, ty zasranej čuráku. Jiný musíš najít klitoris. Klitoris. Seru na to, kurva, chvílište mi prdel. Ano, ano. Ty seš zasraná buzna, vole. Ano, ano. Ty zmrdanější zmrt ze všech. Kurva, kurva. Hovno. A kurva drát, vole. Zabili Kennyho. Parchanti. To je na piču. To je od zmrde. Terence smrdí jako moje prdel. Já si jednou uprdla při natáčení Modré laguny. Do prdele s tebou. Vy jste čuráci. Nevěřím ničemu, co krvácí 5 dní a neumře. Klitoris. Klitoris. Kurva. Koňomrt. Velký oslý čurák. Čurák? Jsem Eric Cartman, nejtlustší čurák na světě. Pojď mrdát. Ta se ti líbí, co ty kurva. Vítám vás, německé fetiš porno. Das ist mein Scheiße. Ty vole, on není sere. Je to Cartmanova máma? Das ist mein Scheiß. Kurva drát. Mami. Ano, broučku? Kdybys byla v německém fekal pornu, řekla bys mi to? Jistě dobrou. Čurák, ty si myslíš, že seš v dětském televizním pořadu, kde lízáš barnýmu kundu, co? Čemu je prdel? Ke sraní, vole. Ty britská srač. A moje máma byla opatrná, když mě vdělo ze bodla do srdce ramínkem? Klitoris. Klitoris. Našel jsem klitoris. Teď jste všichni v prdeli. Kurva drát.